Jo, napište Slovákovi komentáře. Prečo nie? Mi to lokám. To bolo iba... Funguje. My máme klímu. Wow. To neuveriteľné, dneska sa aj vyspím. A vylepšili jen tak místnost. Takže máme lepší, máme klimu funkční a sprchu. A i televizi. Tak právě jsme udělali check-in. A zase ten klasický hledat autobusovou zastávku, to bude super. Jelikož tam je zase popis, je tam napsaný jako místo, který je ještě mimochodem, který je 12 km z města. Mělo to být ve městě, ale to tak nevadí. A potom je tam napsané to místo a to místo jako dálnice, takže je tam napsané jméno dálnice a dálnice poblíž nákupního střediska. A takhle to mám najít. A není tam žádná autobusová zastávka, ten autobus prý přibrzdí na silnici. Bez standard. Co se tady děláte? Že to nějak zablokovali teď. Tady stojíme a všichni na sebe koukáme. Tady. Ministr dopravy. No nic, se vidíme tam. Tak, tady se platí to. Clo. Nějaká bába tam seděla na plastový židli. Tak to, teď jsme si koupili místo lístek. Teda koupili jsme si tuk-tuk a za 30 minut to bylo nějaký docela levný. A víte proč? Jedem s krátkou, my jsme jeli celou dobu proti směru po dálnici. Týpek tam kličkoval takhle mezi autama a víš co je to, ale je to kratší tady hned. Tak ještě se v rychlosti najíme a máme 7 hodin čekání na autobus. Tady máme jogurt. To vypadá fakt dobře. Tak první 3 hodiny čekání za mnou. Podívej se. Práve som si mohla prejsť veci, ale Jaroslav to totálne zničil všetko. Ještě 3 hodiny, 5 čekáme. Vyměnili jsme restaurace, jste si všimli. Tady spíme takhle. Romantický západ slunce. Tak, čekali jsme tam 7 hodin v té restauraci a konečně doufám, že jdem na náš bus. Ešte rovno, či? Ne, to bylo dobré. Místo? Ne, rovno máš pravdu. A jdem si. Tamhle už to je, tam vzadu. Mimochodem, abyste pochopili, jak blbě si tady hledají ty autobusové stanice. Nebo stanice, tam není ani stanice. Místo, kde vás bus vyzvedne, je tamhle na tom kruháči, blízko nákupního centra. Prostě musíme jít tady po dálnici, aby jsme se tam dostali. A takhle jako hledání autobusu je tady běžný. A vám přímo teď ukážu, kde to je. Je to tamhle. Tam, kde stojí ty auta. Random bod na kruháči. Na dálnici mimochodem, musíte takhle být tady nahoru. Ano. Tamhle, jak můžete vidět, jediný to, takový poznávací ten, že tam staví autobusy tak, že tam čekají tuk-tukáři, aby tě mohli odvízt někam. To je jediný podle čeho bych odhadnul, že tam je autobusová stanice. Máme nějaký autobus, ale to není náš. A tohle je prosím, tohle je prosím ta autobusová zastávka. Je 20 tuk-tuků, žádný znamení, tohle není zastávka, to netuším co je. A prostě uprostřed tady dálnice.
A to mám jako najít, víš co, když nejsem místní. Já ráně bych tohle nenašel, našel jsem to jenom díky tomu, že mě tady předtím vysadil ten taxikář. To jsem mu řekl tu stanici. A on to zná. Tady se můžete podívat, co tady všechno jezdí. Co je? Chci jet. Tak tady můžete vidět to, je dálniční pes. Ten žije na dálnici a jí dálniční známky, nebo nevím proč ten divoký pes se rozhodl žít tam tady. Nejvíc kámo, nejlepší místo pro psa. Thank you. Tak, máme konečně autobus, dočkali jsme se a mizíme odsud. Tak, právě jsme to. V autobuse, můžu vám ukázat, jak to vypadá, je to takový sklo. Máme tady zásuvky, klimatizací, normálně není to vidět moc. A takhle ležíme v takový budce. Takhle jsou dvě patra, takhle jedna budka, druhá budka, zasune se sklo. Potom tady máme ještě závěs, mám tady polštář, peřinu, zásuvky a tady můžeme vidět i takhle ven. Tak jdem se najíst. No takhle můžete vidět, jak to vypadá, takhle spíte, máte kabel. A tam část vepředu jsou i sedadla, takže si můžete i vybrat v tom autobuse, když si to buknete. Takhle jsou to jedno lůžka. Tady jsou sedadla. A jdem se tady do tohohle najíst. Tamhle stojí náš autobus. Tak najedli jsme se a pokračujeme naší úžasný dovolený.